Čau. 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 Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u jubilejního 10. dílu našeho seriálu Jak fotí. Naším dnešním hostem je vlastně člověk, který stál a stále bude stát, doufám teda, za kamerou předchozích 9 dílů pořadu Jak fotí. Je to Honza Krejčí. Čau Vašku, čau, zdravím vás. A je to prostě výsledek nějaký naší spolupráce už v delší dobu, kdy jsme vlastně, aby jsme vlastně úplně představili, protože tenhle ten díl, jak říkám, bude hodně o videu a bude o tom pozadí tohohle toho seriálu. Takže jsme letos vlastně začátkem roku oslovili Foto Škoda, dali nám příležitost a vyšli jsme s tímhle, s tím konceptem, který se zabývá, jak už jste si mohli samozřejmě všimnout, v předchozích podle mě velmi úspěšných 9 dílech. To super. Zabývá se pozadím fotografů a vlastně tím, jak konkrétně pracují na lokaci, opravdu in situ, v tom, kde se cítí doma. Myslím si, že se to zatím hezky sedlo. A určitě se zaregistrovaly nějaké porodní bolesti se zvukem a tak dále. První díly. První díly, ale to se všechno vyladilo a dneska si myslím, že už je to takový ukotvený prostě seriál, který nás baví. Honzo, vlastně... Proč jsi vůbec do toho šel, do tohohle z toho, jako když jsem tě poptal, proč jsi vůbec šel do té tvorby, jako říkal jsem, tyjo, je to docela zajímavý, budeme to dělat pro Foto Škoda. Jo, tak jednak je to spolupráce další s tebou, ano. Což mě baví, protože jsme si sedli jak v té tvorbě, tak jako lidi, a což je super potom dělat s člověkem, prostě s kterým tě baví pracovat. A druhá, jak se mi hrozně líbí ten koncept toho, že vlastně jednak potkává člověk nový lidi, kteří jsou třeba pro mě neznámí a fotografové, kteří prostě ti dají nějakou inspiraci a motivují zkusit něco nového, anebo vidíš, jak to dělají oni a můžeš z toho něco si vzít sám. A druhá, jak se mi líbí ten pohled, jak jsi říkal, pod takovou jako pokličku, jak oni to vlastně dělají, že to není jenom ten výsledek, jenom nevidíš to, jestli, jak vyfotějí tu fotku nebo prostě celou tu fotku jako konec, ale vidíš ten i trošku proces zatím, popovídáš si tam s nima a o tom, jak vlastně oni vůbec jako k té fotce dojdou, jak to vzniká a to je hrozně hezký, je to takový živelný, nemáme to takový učesaný, studiový, jo. Ale je to takový živelný opravdu z toho terénu anebo z toho studia od nich a to mě hrozně baví, to je super. Máš třeba už nějaký jako díl, který je úplně tvůj nejoblíbenější, udělali jsme jich 9, jak jsem říkal. Co mě bavilo? Co mě bavilo nejvíc, s Martinem to bylo teďka teda ten poslední, tak to, ale to je zase, protože Martin jako, tak to je takový živel a vlastně jsme takový dost podobný v tom, že baví nás fotit ta příroda, ač já se teďka teda moc do přírody nedostávám s foťákem. A asi s Katkou Janišovou. To bylo takový s holkama živelný, hezký a bylo to, ta její fotka má něco prostě do sebe. Hrozně mě to bavilo, jak to i tvoří a s Májou, jak seděli prostě. Super, to mě jako bavilo hodně ten díl. No. Tak to je dobrý asi připomenout. Tuším, že je to vlastně před poslední 8. díl seriálu Jak fotí. Katka Janišová, je to přímo u ní ve studiu s modelkou Májou Zunovou, což už je vlastně jako zavedená modelka v její tvorbě, ale samozřejmě dělá hromadu i s jinýma fotografama. A přesně, tam to bylo z toho studia a ona mi říkala, že je to nějaký bývalý telekomunikační úřad. Ano, obrovská takový budova. Obrovská prázdná budova pro tak, jako super prostor. Lidi, kteří tady ty prostory potřebují, tak je to asi úplně ideální. No. A když potom člověk vidí ty fotky, co tam jako vznikají, co tam Katka fotí, tak to je super. To je fakt jako hrozně mě to baví. I ta jako černobílá, jako vlastně ona to, jak to podává v té černobílí, tak ty výsledky jsou skvělý. No. Vím, že teďka vlastně vydávala knížku, jo, nebo bude tak nějak, nebo na ní pracuje, ano, nebo jestli ano. Už je venku teďka, abych nekecal. A, tak určitě na to koukněte, protože ta její práce stojí za to. Je to tak. Kniha Woman, Katce se jí podařilo zafinancovat přes hit, přes komunitu, což je vždycky super, že se do toho už ty lidi zapojí v tom výrobním procesu, nejenom jako zákazník, který to kupuje, ale prostě vidějí zase ty porodní bolesti, jak to vzniká a tak dále. Takže to je určitě super, tyhle ty věci. Já jsem chtěl narazit na to,
dříve, než se dostanu k tomu, na co vlastně tady ten celý seriál natáčíš a jak to tvoříme, a jak jsi vlastně přišel, protože ono rozhovory byly, ale nikdo to, jak jsi vůbec přišel k tomu, že fotka OK, ale video je takový ten stěžejní. Proč mě baví víc? Jo, jo. A protože baví mě víc. Ale to asi už od samého začátku. A já jsem vlastně někdy 2012 jsem si pořídil malou akční kameru a měl jsem malý kompakt a s tím jsem si natáčel všechno. Přidával jsem to na psa, šli jsme na paintball s klukama, jak jsem to nepředělal a zkoušel jsem se, učil jsem se střihat a to video mě tak nějak bavilo víc. Pak jsme odcestovali s ženou na rok na Zéland a já jsem se snažil pomocí těchto dvou věcí, malý akční kamery a kompaktu, jakoby dokumentovat to, co tam děláme. Chtěl jsem to hlavně jako posílat rodině, aby věděli, co tam zažíváme a tak. A hrozně mě to chytlo, ten střih, a samozřejmě v té době jsem nevěděl nic, prostě to byl hrozný punk, jako stříhal jsem to, ani nevím už teďka v čem. Ale hrozně mě to bavilo učit se nové věci a vlastně tak nějak jsem jakoby furt tíhnul k tomu videu a dneska to video je jako větší část. Ta fotka mě pořád baví, ale není to už tak, že bych třeba z pracovního hlediska, tak to řeknu z 80% jako video dělám. A snažím se i jako vlastní tvorbu tak nějak furt cílit na to video, samozřejmě teď na to není moc čas, protože jsem pracovně hodně vytížený, ale furt mám rád, jako, nebo těším se na to teďka, když si bude trošku víc času na podzim, že si vyrazím zase do přírody vyfotit nějakou fotku, takže to mě baví furt, ale to video je gro a asi to k tomu nějak směřovalo od těch začátků, no, že mě to prostě bavilo a pak, když jsem přešel z akční kamery na první malou zrcadlovku, tak úplně mě to pohltilo, byl jsem na toho zblázněný a to byl rok, kdy jsem v tom seděl. Seděl jsem na YouTube, na tutoriálech a furt jsem se učil něco novýho. No. Ten začátek vlastně je pro lidi, jako jsme my, kteří měli, bych řekl, to štěstí a dokázali vlastně ten koníček překlopit do věci, která je živý plnohodnotně, tak je prostě vždycky fakt o tom, o té osobní mrskání, o kteří prostě úplně do toho jít, toho obsahu je tam hromada, konec konců je tenhle ten obsah, je tady prostě Fotoškoda dělá hromadu obsahu na YouTube, ale i na blog a zahraniční weby, že jo, takže prostě toho je fakt hodně. Kdy přišel jako zlomová věc, že si jako dokázal říct, měl jsi nějakou práci? Ano, ano, pracoval jsem a vlastně 2017 koncem roku přišly nějaké první věci, kdy jsem začal dělat pro lidi, začali psát, jestli bych něco jim nevyfotil, nenatočil, takže to jsem v té době samozřejmě dělal za flašku a za oběd a tak, protože to byla prostě pro mě radost a vlastně jsem se furt nějakým jako stylu spíš to měl jako koníček velký, který mě hrozně bavil. A pak zlom asi přišel, když za mnou přišel brácha a říká, jestli bych jim nenatočil svatbu. Já jsem mu říkal, že se zbláznil, že to, jako já si tady natáčím nějaký malý videa na sociální sítě a pro sebe, pro radost. Ale zkusil jsem to, vyšlo to, tak nějak jsem porodil nějaký svatební video, svoje první, tak dál. Vlastně to bylo ještě na zrcadlovku, co to bylo, 100Dčko s nějakým seťákem. Neměl jsem prostě jako techniku minimální, ale vyšlo to, kamarádka to viděla, chtěla taky natočit svatbu ten rok ještě. A na příští rok už na základě těchto videí jsem měl asi 8 svadeb a začalo to tak nějak jako celý se rozjíždět, přišly další věci, protože čím dál tím víc lidí vidělo, jakože mě to baví a tak nějak ty výsledky tam jsou. A na konci roku 2018 jsem si říkal, že už je toho moc, protože jsem přijížděl prostě večer z práce, do půlnoci jsem dělal fotky, video a ráno zase vše stával, jel jsem do Prahy do práce a už jsem to jako nedokázal moc fyzicky utáhnout, takže přišel zlom, jestli jo nebo ne. A moje drahá žena, to patří ta chvála, asi jí řekla, že jestli mě to baví a chci to zkusit, tak ať to zkusím. A když uvidím, že třeba za půl roku, za rok to nepůjde, tak se můžu vždycky vrátit do práce. A musím začukat, jde to. Takže tam přišel nějaký zlom a jsem za to rád, že jsem se rozhodl. No. Samozřejmě to rozhodnutí není jednoduché v tu chvíli, ještě když člověk má doma jako dvě děti a je to takový složitý. Ale je to asi rozumný udělat v nějaké chvíli, kdy člověk vidí, že má nějaký takový jako stabilnější příjem z toho svého koníčku, nebo že těch zakázek je tolik, že vlastně ví, že třeba ten první půl rok to bude takový jako
náročnější, ale že tam je ta vize toho, že ne, neudělat to, přijde první, někdo řekne, pojď tam něco nafotit a říct, OK, končím práci a jdu s rozumem to brát, no, nohama na zemi furt. Ono, tohle je důležitý tam k tomu doplnit, že vlastně tady vidíme, že vlastně ty, když jsi začínal, tak jsi neměl žádný web, pardon, nějaký sociální sítě a tak dál, ale že asi hned tě začala podtrhovat vlastně tvojí, jako tvoje reference asi byly kvalitní videa. Hned od začátku prostě. Nevím, jestli od začátku no, kvalitní, ale jakože jo, videa. A potom samozřejmě videa. S tím přichází to, chci říct, doporučení lidí ano, na další práci. Ano, já musím říct, že v nějaký sebereklamě nebo nějaký propagaci jsem s prominutím dobytek, protože fakt mám jako nějaký akorát ty sociální sítě, YouTube, Instagram, teď jsem si teda založil nějaký jako další profil na Instagram, že jsem si myslel tam udávat nějaký jako fotky svadební a tak. A nemám na to vůbec nějak čas se o to starat. Do dneška nemám web, prostě nemám nějak, jako mám ho připravený, ale furt jsem ho ještě nespustil. A 99% jako zakázek přichází na doporučení. Většina zpráv, co, třeba co se týče svadeb, tak je prostě většinou ta zpráva pro mě, ať už e-mail nebo na těch sociálních sítích, začíná, dostali jsme na vás doporučení, nebo viděli jsme, uznáme jich vaše video, fotky a chtěli bychom taky a tak to tak vlastně jako začíná. A je to i víceméně o těch dalších zakázkách, protože čím víc toho člověk dělá, tak vlastně se rozšiřuje to, ten počet lidí, který vlastně potkáš a ty zase znají někoho a kdo vám dělal tohle video, doporučej a pak už to je lavina, pak už člověk nestíhá, musí se naučit říkat ne. A tam je ještě zase dobrý, přesně takhle to mám taky, a ty zákazníci se vracejí a je důležitý si říct, že ta lavina vás může semlejt v tom bodě, kdy vy odevzdáte něco polovičního nebo něco, co podceníte, nebo nedej bože, někoho by jako někdo podrazil, tak to tady asi se nejede a ten rybníček, ať se zdá vlastně, že nám se zdá, že jo, tady ten taky fotí a tady ten taky fotí a tohle ten natáčí, tak je vlastně malej a velmi rychle se rozšíří, že se něco... Ano, ano. Takže je potřeba být od začátku konzistentní a jet a nějak si to vybudovat. Tak, postupně prostě na tom pracovat furt a snažit se zlepšovat, učit. Jako, já jsem furt nohama na zemi s tím, že ač jako musím zaťukat, že té práce je hodně, tak furt jsem nohama na zemi s tím, že opravdu jako neumím všechno. Furt jako jsem na nějakém začátku a moje vidina toho, co všechno se můžu ještě naučit ve videu a vůbec jako co dělat, je ten prostor je tam obrovský. No. Ale zase jako mě baví, nechci říkat jako škatulce, ale v nějakým takovým jako, co dělám v tom prostoru. Samozřejmě jsou potom vyšší produkce, že jo, prostě, kde taky by bylo hezký se třeba podívat, ale ne jako nějaký hlavní ten, ale třeba tam jenom podržtaška nebo něco takového. A pak je zase spoustu věcí, které třeba těch menších, které já už nestíhám dělat a který může třeba zase dělat ten člověk, který začíná, takže vybírat ty zakázky s nějakým rozumem, aby člověk ten projekt dokázal, jak si říkal, splnit tak, aby to bylo dobrý, spokojený na obou stranách a nehnat se hned po těch nejvyšších věcech nebo po těch konečných, protože tam se člověk musí dopracovat nějakým časem, no, podle mě. Možná se podívejme na úplný základy a vrátím se k tomu, že dneska teda tě to živí, ale v těch základech si neměl topovou techniku, měl si prostě 100Dčko, se říkal, seťák asi a padinu, ne? 50ku plastovou, no. Fantastik plastovou. To měli všichni a kdo ji nemá, tak ji určitě doporučuji. Já ji mám doteď, teď jako akorát jsem teda nově teda pořídil RF-kovou i v rámci nějaký zvědavosti, jak se to posune kam, a takže teď využívám víc tu RF-kovou, ale prostě tu 50ku furt, furt to není 50ka v 1.2, že jo, furt je to malej, není už úplně plastovej, ale mám ho furt baťohu. Prostě ať už jako záloha, nebo když s rodinou vyrážím na dovolenou nebo na nějaký výlet, tak prostě mám jenom R-ko 50ku a stačí mi to. Máš taky takový ty věci dneska, kdy prostě vidíš tu scénu a řekneš si, jo, 35ka. A pak jako někdo, no a víte tě, ne, 35ka, anebo tam cvaknu pade, to je ten správný. Jo, to
nedávno, táta už mi to říkal kolikrát, že už jsem v vozovkách pošahanej, že koukám furt skrz hledáček, že když něco vidím, něco hezkého a to, tak táta vždycky, ty už to vidíš skrz foťák, víš. No, je to takový, člověku se to zareje do hlavy, no. Jo. A k těm úplně základům, protože spousta lidí začíná ve videu a prostě furt se přibaluje, je to koníček i pro mnoho lidí, ani se to pro ně nestane prostě plnohodnotným zaměstnáním, nebo to ani nechtějí. Je jako nějaký nastavení foťáku univerzálně skrz zrcadlovky, bez zrcadlovky, který by se jako doporučil, aby takhle to tam nastavili a nechali to jako takový to gro, to nikdy neměníte? Jo. Pokud začínám s videem, tak samozřejmě jsou tam ty nastavení, které když tam dáme, aby to video vypadalo, řeknu co nejvíc reálně, protože tam, když to pustím na plný automat, tak ten foťák to všechno udělá za nás. Nicméně, co tam nejvíc může být jako problém, je nějaký rozmazaný pohyb nebo rozmazání toho pohybu. Protože když ta automatika budeme někde venku, tak tam dá rychlej čas, prostě vysokou clonu a bude to hrozně nereálně ostrý. Jo. Takže nějaký ideální nastavení je natáčet v 25 snímcích, dát si tam jednu padesátinu a pak to i sem ladit vlastně tak, jak potřebuju. A pokud bychom chtěli nějaký slow motion potom, tak to hodíme prostě na 50 snímků setinu. Vždycky jako dvojnásobek to těch snímků. A to je nějaký základní pravidlo, který držet v tom videu. Samozřejmě pokud člověk tohleto nastavení nadá během poledne nebo venku ve dne, tak bude muset použít nějaký ND filtry, protože to bude prostě celý bílý. Jasně, chce tam dát nějakou hloubku ostrosti odpovíchnout, ten obět od pozadí. Tak, a když tak. Tam teda mám 1:4 za sluníčka, tak musím kompenzovat. ND filtrem, jasně, přesně tak. To znamená plný manuál. Já jdu jakoby v plném manuálu, no. Jo. Tam samozřejmě potom se dá nastavit tohle základní ty snímky a rychlost u závěrky a pak ISO nechat automatický, což taky se dá vlastně mít tam nějaký to NDčko a to ISO mi potom dokompenzuje, když vlezu do stínu nebo něco takového. Ale já občas, když jsem línej na nějaký svoje vlogy, tak to tam mám, ale většinou jedu jako plnej manuál, no. Co třeba zvuk pro video? Vlastně... No, to je věc, kterou jsem si ještě hodně učit taky a dneska jako dá se hrozně za rozumný peníz koupit nějaký externí mikrofon a určitě to doporučuji, nenatáčet na ty integrovaný, ať se to trochu zlepšilo a i třeba teďka v té R6 je to docela jako by se dalo asi použít v rámci toho, pokud to bude video nějaký pro vás jenom, tak asi není problém, ale jakýmkoliv malým externím mikrofonem, tak člověk to hrozně zlepší, ten zvuk, a je to znát. Ten zvuk je ve videu hrozně důležitý. De facto spoustu lidí jako jde na tu vizuální stránku, ale tento audio, pokud se tam dodá a v postprodukci, pokud se vám podaří dodat ještě tam nějaké jako zvuky a když budete v přírodě, šumění lesa a tak to video zase úplně vyjede nahoru. No. A nebo pořídit klopáky, jako máme my teďka na sobě. My aktuálně používáme Saramonic, tuším, to je nějaká severská firma, ale zase na foto škoda a já tuším, že to není ani 10 000, bylo to 5, 6. Něco takového. To je set, který má jeden přijímač, bezdrátový samozřejmě, a dva vysílače. A my prostě jedeme takhle sedět. A pak už vlastně se to zlepšuje, tyhle ty sety, v závislosti na tom, že chcete třeba kompletně plechovej prostě obal, chcete nabíjecí baterie a ne vystavěný baterie, abyste měli měnit na lokaci, když natáčíte, já nevím, kolik hodin videa a tak dál. Ale tenhle ten set je vlastně pro nás... Tohle je ideální. Samozřejmě tam potom v těch dražších setech máš i potom větší kontrolu nad tím zvukem. Tady se to doladí v tom foťáku nějakým nastavením, anebo tam člověk nechá na automatický a ladí to vlastně ty hladiny. Ale je to zatím jako plně dostačující. To je důležitý říct ještě, protože když si nastavuju v tom foťáku ten zvuk, tak buď můžu dát manuální nastavení, kde zvolím tu hladinu těch decibelů, které bude prostě přijímat, ale dojde-li tam k nějakému tomu, že třeba my se tady začneme smát,
tak to prostě přepálí ten. Ano, a už to nedokážeme jako potáhnout tak, postprodukci zachránit. Takže v tu chvíli přichází automatika z toho foťáku? Teď to mám nastavený na automatiku, protože jsem čekal, nebo mám strach, že něco takového přijde, ale zase to potom, tam je trošku v té automatice problém, když přestane mluvit, tak samozřejmě ty mikrofony začnou hledat nějaký ten a trošku vypálej nahoru a vzniká tam šum, což se dá postprodukci doladit a pokud tam člověk dá tu manuální hladinu, tak má vlastně nastavený, že ten šum si trochu redukuje, vlastně vyruší, dá si tam tu hladinu, kdy ten šum neslyší a pak, když začne mluvit, tak si tam nastaví tu hladinu, aby byl v nějakých těch kolem minus 12, minus 6 decibelů, něco takového na tom foťáku. A to je ideální nějaká hladina, kterou když si potom člověk vytáhne ještě v postprodukci, tak je to paráda. No, tak to je takový asi základ úplně za mě. Přesně takhle jsem to měl taky, když jsem začal dělat nějakou svoji tvorbu a srandičky na YouTube a tak dále, tak to byly hromady se učení a tohle to přesně jsem jako aplikoval. S tím, že se přiznám, že jsem se ještě neprokousal k těm ND filtrům, protože mě strašně, jak jsem ten fotograf, tak mi tam strašně vadí furt tam něco štelovat jako vepředu, variabilní ND filtr a venku, takže to tam nahulím prostě 16, 22 a fůj, namíří to na sebe. A jde to, samozřejmě jako je to o další věc jako jednodušší, nemusí se starat o další věc a zase záleží na co to video máš, že jo. Samozřejmě pokud člověk to nemá pro nějakého klienta, je to prostě na YouTube nebo něco takového pro sebe nějaký video, tak jako bych se toho nebál, jako občas to dělám taky, že jo, prostě je to úplně v pohodě a v rámci toho potom, když to má splnit nějaký účel, odevzdáváš to někomu za nějaký peníz nebo něco takového, tak je dobrý na to myslet, protože samozřejmě, jak už jsi říkal, pokud tam dáš nějakou vyšší clonu, tak samozřejmě tu hloubku ostrosti tam úplně nedostaneš. A zase záleží jako vizuálně, co od toho výsledku chceš, že jo. Tak je to tak. No. Co stabilizace videa? Historicky začaly vlastně optický stabilizátory v objektivech, OS, IS, já nevím co všechno, žež toho je strašně moc, nebudu jmenovat, ale v určitou dobu přišly na řadu stabilizátory obrazů, nějaký ruční, nejdřív větší, nějaký hrůzy, že jo, ale dneska už to je v podstatě malá kompaktní věc, kterou drží v ruce, já vidím, že ty něco mýho používáš občas. Jo, gimbal. Ta stabilizace se dá řešit jako spousta věcma. Já jsem z začátku samozřejmě žádnou techniku na to neměl, takže jsem využíval toho, co jsem měl. Popruhy prostě od Peak Designu, prostě tak nějak se s tím dá pracovat. Pak jsem pořídil monopod a jelo to dál. Pak ty roky, kdy přišlo víc těch svadeb na video, tak už jsem řešil právě ten gimbal, protože přece jenom je to stabilnější než z té ruky. Takže používám gimbal tady na nějaký produktovky. Teďka nově máme slider motorizovaný, takže tyhle ty věci. Nicméně pokud jdu sám jako někam si něco natáčet pro sebe, tak ten gimbal netahám a jedu fakt jako z ruky pomocí třeba maximálně toho popruhu, že si jako udělám nějakou stabilizaci. A i musím se přiznat, že poslední pár svadeb letos, nějakých teďka druhou půlku sezóny, se snažím omezovat ten gimbal na svatbách taky. Jednak je to těžký a já nejsem žádný udělaný velký chlap. A druhá mě baví trošku takový ten výsledek z té ruky, že aby to bylo úplně rozklepaný, ale takový to, že to je autentický, že trošku to vypadá, že tam člověk je vlastně s těma lidma a hlavně teďka s tou R6, s tou stabilizací v těle, jako se dá utáhnout z ruky dost. Takže je to takový jako přirozený. Prostě. Je to takový, no. Není to takový ten hollywoodský stabilizovaný záběr, ale je to takový živější, no. No, to je strašně důležitý si říct. Vlastně ty stabilizátory, nebudem říkat, co umějí, neumějí, ale prostě teďko je to o tom, že vlastně kombinujete stabilizátor v objektivu a stabilizátor v těle, to znamená, že ten snímač je usazený a kompenzuje. Když se tyhle věci spojí, tak to zase dává asi mnohem větší výkon, ale pořád je tam ten ruční. Ano, pořád je dobrý jako pracovat i s tím svým tělem, ne prostě běžet takhle s těma rukama, ale zpevnit se prostě a využívat tu zpevněnou horní polovinu těla a ty ruce přitáhnout k sobě, aby jsme
nedělali tohleto. Takže naučit se pracovat i s tím tělem a potom v kombinaci s tím, co jsi říkal, jako opravdu se dá z ruky natočit. Neříkám, že to je úplně to, že to bude, jak když střelí a nedá se s tím běhat jako s gimbálem prostě a takové věci, ale dá se s tím pracovat. Hele, ta cesta tvoje teda byla zrcadlovky, dneska využíváš bezzrcadlovky. Kdy jsi přešel na bezzrcadlovky a jaký? Začínal jsem na 100D, pak jsem měl 6D, 6D 2 a pak přišel čas R-ka. A teď mi řekni, kdy 2019, protože jsme si ho pořídili skoro stejně. 2019 přišlo R-ko a letos na začátku roku myslím, že jsem pořídil R6 a vlastně v tuhle aktuální chvíli mám R6 a R-ko, tyhle dvě těla. Mám i to 100Dčko ještě, ale nemám ho už u sebe, má ho kamarád, který jako koketuje s focením, takže jsem mu ho půjčil s nějakou sadou objektivů a jak se mu ať si to zkouší a hraje si s tím a pokud se mu to bude líbit, tak mu ho nějak jako přenechám, ale z nějaký nostalgie jsem ho ještě neprodal, takže že ho zatím jako furt vlastním, ale de facto R6 na video teďka v 90% jedu R6 hlavně kvůli té stabilizaci a vůbec jako i výstupu videa z toho stroje. A R-ko samozřejmě, protože jak dělám i svatby, tak prostě chci mít dvě těla, takže R-ko je takový druhotný, ale většinou jedu na obě těla, mám je prostě připásaný u boku a jedu. No. Další věc, který ses jako profesionál prokousal, je lok. Mm-hmm. Popsal bys to, v čem, co to vůbec je a jako jaký obrazový profil to je, jo. Co to dělá? Lock, ať už C-Lock v Canonu nebo S-Lock Sony a vůbec tyhle ty logy, tak to je vlastně profil takový neutrální, kde ti to nabízí větší možnost postprodukci, vytáhnout stíny a pohrát si se světlama, barvy, prostě hrát si s tou postprodukcí v rámci color gradingu a vůbec úpravy barev. A je to, neříkal bych do začátku úplně, aby člověk hnedka natáčel do logu, spíš pokud s videem začíná, tak nechat nějaký klasický tam nastavený profil, který tam běží prostě v tom foťáku a potom pokud se chce naučit to barvení, tak si natáčet prostě pár záběrů v tom logu a hrát si s tím, protože samozřejmě to práce nějaká navíc v té postprodukci, ale zase pokud ta možnost tam je a dokážete ten výsledek zlepšit, tak já ho rád využiju. Samozřejmě jsem se k tomu musel prokousat, ty začátky nebyly jako jednoduchý, protože to je kapitola sama pro sebe, jakoby barvení videa vůbec. To je stejný jako u fotky, že tam člověk tomu potom vtiskne nějaký svůj rukopis tou úpravou vlastně, tak to samé je u videa. Není to úplně rough video, ale prostě je to nějaká možnost větší kreativity v té postprodukci, no. Ale zase na to samozřejmě ty výsledný soubory jsou větší, že jo, a člověku to žere disky furt a tak. Ale je teda dobrý říct, že v uvozovkách to funguje tak, jakože to je nebarvený, neostřený prostě materiál, je to, jo. Jako je RAV. De facto je to jakoby RAV u fotky, de facto něco takového. A s tím, že teď nevím, jak to mají ostatní značky, vím, ale u Canonu je nějaká možnost v tom náhledu to mít obarvený v nějaký té klasice kanonácký, takže člověk nekouká na ten šedej obrázek, ale vidí to v barvách, takže je dobrý, že to člověk v těch barvách tak vidí a potom vlastně až postprodukci s tím hraje. No. No, postprodukci se asi dostaneme jako v jednom z dalších možná videí, protože to je na sáhodlouhý povídání. Jo, no. To je na několik dílů asi, ale ty už si tady vlastně tak trošku jako řek, že dneska jedeš teda bez zrcadlovky a to je právě ten set, s kterým my tvoříme tady ty videa. Ano, ano. Je to teda R6 nebo R-ko. Gimbal. Jasně. Taky, záleží jak kdy, na některých videích jsme používali gimbal, někde ne, zase podle toho, jak to kde bylo, v nějakých těch studiích, myslím, že jsem ho měl, pokud se nepletu s Martinem, když jsme šli do lesa, tak jsem šel z ruky prostě, jo. Člověk to zase trochu přizpůsobí tomu, co ho čeká, no. Jo, ale každýho to čeká a ty to slyšíš často, obligátních pět otázek, nejoblíbenější ohnisko, který používáš, nebo objektiv? A to je těžký, no. A asi v tuhle chvíli 35-85,
to je takový moje kombo, který mám rád. Na fotky asi víc 85, ten objektiv jako hrozně rád. A na video využívám asi nejvíc 35. A tohle kombo jako používám vlastně na svatbách a i vlastně pro sebe a tak. A i když teďka, co jsem říkal, koupil jsem si RF-kovou 50, takže tam trošku koketuju s tím, že to ohnisko mě baví. A začínal jsem vlastně s ním, říkal 100Dčko, když jsem měl seťák a plastovou 50, a když jsem si tu plastovou 50 koupil, prostě nový svět úplně, clona 1.8 a radost. A měl jsem období, kdy jsem fakt jako tu 50, to ohnisko miloval a používal jsem to na všecko. A teďka, jak jsem si pořídil tu RF-kovou a využívám ji hlavně teda, když s Roďkou jdem někam na výlet, nebo to, protože je to malý skladný a hrozně mě baví, jak ty z toho lezou ty fotky, tak trošku koketu s 1.2, no, s 50, ale ještě nepřišel ten čas. Jasně, takže v aktuální chvíli 35, 85, no. Tvoje nejpoužívanější nebo nejoblíbenější příslušenství k tvorbě videa? ND filtry asi. Bez toho se jako nehnu, no. To prostě je nutnost. Teď jsem si pořídil nějaký nový, takže z ní mám radost, jak fungují, takže NDčka variabilní. A nejhorší zážitek z podstatního natáčení? To bude asi zkáza R-ka mého. A to se mi povedlo při focení u Českých Budějovic, když jsem fotil nějakou nemovitost a chtěl jsem přejít silnici, ano, tenhle objektiv tam roňácky na to byl nasazený. Chtěl jsem přejít silnici a rozhlídl jsem se, měl jsem samozřejmě hlupák připojený R-ko na stativ, byl jsem línej to sundat, na tom bylo přes adaptér připojený tenhle ten 2470. A rozhodl jsem se, nic nejelo, udělal jsem dva kroky do silnice a vyřítil se nějaký blázen, který v té obci jel fakt jako rychle, tak jsem uskočil dozadu, jak jsem uskočil, cuknul s tím, tak R-ko vypadlo ze stativu a jak ve slow motionu jsem viděl, jak padá na zem a jenom se to tam takhle rozlítlo a všichni se na mě začali dívat, já samozřejmě jsem zahrál drsňáka a řekl, no, to se stává. A pak jsem nějak dojel tu zakázku na druhý foťák a jel jsem domů z Budějic a po dlouhý době jsem si jako chlap poplakal teda, no. Naštěstí Erko nebylo tak hrozný, tam bylo nějaký hnutý věci vevnitř, ale opravilo se to za rozumný peníz, nebo jsem to nechal opravit, ale tady ta 2470 už to nerozdejchala, no. To jsem byl takový smutný z toho. Hlavně to Erko jsem měl asi 14 dní, takže jsem byl opravdu, že to byl takový zážitek, jinak si nevybavuju, že bych měl nějaký jako trauma z nějakého zážitku z focení, asi ne, asi tohle. Takže díky moc všem klientům Honzi, který... Ano, děkuji, děkuji. A nejvíc pozitivní zážitek? Člověče, asi jako nevystane úplně něco, že bych nějakou topovku hnedka teďka mě napadla. Já mám vždycky hroznou radost, jako když se mi něco povede a pak to odezdám tomu klientovi a ta zpětná reakce je jako super a hrozně mě to vždycky nakopne k tomu, že se to povedlo a jako z obou stran, že to prostě fungovalo, nějak ta symbioza. A z toho mám vždycky jako obrovskou radost a pak chodím s tím rohlíkem a je to jako super. A takže tohle se mě nějak nabíjí, no. A teď musím říct, že z začátku, jak jsem byl jako nervózní třeba na těch svatbách, svatby to kapitola taky taková velká v té mý tvorbě, tak poslední teďka jako letos a konec loňské sezóny, tak si ty svatby hrozně užívám a hrozně mě baví tam jako být s těma lidma a vůbec nejsem takovej ten člověk, co jako jsem tam s těma lidma, hrozně si to užívám, rozesmívám je a bavím se tam a to mě tak jako nabíjí, vždycky přijedu z té svatby fakt jako veselej a tak tyhle ty momenty mě baví, no. A taky jako díky, že focení a vůbec jako to, že stojím za tím foťákem, potkávám lidi nový a vlastně i díky foťáku nebo toho, že oba tak známe sebe, znám spoustu dalších lidí, na místa se dostanu různě, tak to jsou takový momenty, které mi dělají radost, no, z toho focení, z toho videa. Že spíš takhle, jako všeobecně, no. Můžu potvrdit, že vlastně, když máme společnou svatbu, někdy to vyjde, prostě párkrát za sezónu, ano. Tak je to prostě parádní a je to radost. Je to radost a už má člověk takový ty rituály přesně a není tam nějak jako, že by tam někde lítal a tohle, prostě je to na pohodu, kafe, jo. Práce, prostě všechno tak. To má svoje užít věci. Si to, no.
užít si to a ono to pak prostě tak. Na tom asi výsledku je. Jo, a myslím si, že i v rámci toho to máme tu zpětnou vazbu v oba a pokud jo. Ten den si užíváš s těma lidma a že jo, samozřejmě dopoledne tam jsou všichni nervózní a ty jo, se tak. Snažíš jako rozptýlit a rozesnat a to, tak jo. Potom jako samozřejmě ten výsledek je super, aha. Ale i ta věc to, že tam s nima člověk byl a podpořil je nějak, je taky jako taková vlastně jo. Přínos k ním, no. Paráda. Ale co bys si chtěl ještě natočit? No, já úplně asi jako z pracovního hlediska nemám nějaký zatím cíle. Chtěl bych teďka trošku ustálit to svoje pracovní nasazení, protože teďka opravdu od května jedu svatební sezóna přes týden, třeba 3-4 dny mám v ruce prostě buď foťák, nebo sedím za počítačem a volný mám prakticky jako neděle na rodinu a už je to takový jako dlouhý, takže chci teďka nějak ustálit ten systém a chtěl bych se zase trošku začít věnovat jako nějaký svý tvorbě, dělat si radost, vlastně proč to člověk jako dělá, že ho to baví, nějaký ty vlogy a takový ty srandy a to. A na příští rok mám takový cíl v té svojí vlastní tvorbě vlastně, a protože tady v Sedlčanech u nás je takový uskupení Regenerace Sedlčanská a jsou to mladí šikovní lidi, kreativní a pořádají tady takový festival Chichtiozu. A mi se dostalo té cti, že jsem ty léta to vždycky fotil a natáčel tam, ale to jsem nemohl, protože jsem měl svatbu. A hrozně mě to mrzelo a já jsem vymyslel takový projekt sám pro sebe, že bych příští rok natočil časozběrný dokument nejenom o tom dní, ale i o tom, jak to vlastně vzniká, jak celá ta skupina těch mladých lidí, co všechno pro to musí udělat a strávit s nima nějaký čas. Samozřejmě doufám, že na to najdu já čas, protože když je člověk takhle vytížený, tak je to jako zabere nějaký dny, ale to je takový nějaký, na to se docela těším a doufám, že to klapne, no. To budu snažit, aby to vyšlo. Když si vzpomenu, tak první, co mě napadlo teď, jak jsi říkal, časozběrný dokument o přípravách nějakého eventu, tak si pamatuju na video, jak točí Tomáš Touha. A on nám ukazoval dokument, který dělal, tuším, že to bylo něco z ringu. Jo. Ale vlastně dělal to pozadí týhle tý soutěže a ty přípravy a tak dále a tak dále. Tak jako když tu akci znám, tady tu místní samozřejmě, tak si říkám, že to bude velká pocitovka. Tak, jako to bude ano, mě... Já bych to chtěl právě, aby ty lidi viděli nejenom ten den, jak je to super krásný, ale i to, že tam zatím je nějaký pot a dřina těch lidí, kteří to organizujou. No. A navíc je to potom, že celý pro dobrou věc, takže by to mohlo těm lidem přinést, že to opravdu není jenom o tom dní, kdy tam ty lidi obsluhujou a vystupujou, ale že to je i vlastně celoroční příprava. No. Tak snad se to podaří. To je zatím, tak popřeju, jak ti to dobře dopadne. No. Díky moc, že vlastně můžeme takhle spolu tvořit. Díky, že jsi se postavil zpoza kamery a byl jsi naším hostem. No a já myslím, že to bylo mi ctí. Bylo mi ctí. Takže je důležité mít osobní výzvy a přece vzít. Tak. Jít dál. Přesně tak. Zvedat se. Vážení diváci, mějte se moc hezky a u příštího dílu, jak fotí, nebo točí. Na viděnou. Čau. Ahoj.